Bráško, založil jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. já jsem se vítám vás u dalšího videa, je tady další pátek a to znamená, opět se podíváme na něco zajímavého v shopu. Um, jak můžeme vidět, nový ranky na desítkách, tohle je můj main, jo, tohle je můj main. Um, ranky na desítkách docela zdecimovaly můj ekonomickou situaci na mém hlavním účtu. A jelikož jsem se na PDB nedostal ani dál než na level 37, nebo na rank 37. A už mám doslova 8000 kreditů. A um, každopádně to není téma toho, tohohle videa, jenom mi to přišlo takový uh, úsměvný. Dneska se samozřejmě podíváme na to, co máme zajímavého shopu, co se dá koupit, za co můžete utratit svoje vydřené uh, vydřený peníze na tady tý. Já bych začal tady tím popapem upem Valkyria Chronicles, který tady na mě dneska vyskočil. Já jsem se, já jsem se strašně smál. Já jsem se strašně smál. Uh, tady ty tanky, tohle jsou všechno vymyšlené tanky uh, z kolaborace, z, no, kolaborace, Pardon. Já jsem nějak škytám. Uh, kolaborace s Valkyria Chronicles. Teď mi to zmizelo, dobře, tak reloadneme. Uh, tady ta tanky by se dalo nebo dalo by se o nich natočit videjko do teďka trošičku zase neaktivní série uh, meme tanky, ale mohl bych tu sérii zase obnovit, že jo. Uh, každopádně máme tady uh, pět tanků. Každý můžete koupit separátně za, o, o, za 9 doláčů, kromě Vulkána, který o, stojí 12, anebo koupit gigapek za 35 doláčů, což vychází cca na tisícovku nebo na 900 korun. Ke každému tomu tanku separátně máte Avatar, který koresponduje s tím, s tou postavou o, z toho seriálu, jestli jsem to pochopil správně, která řídila ten tank. A uh, full vybavení 35 násobku. Tady v tom full bundlu teda máte 155 násobků na tady těch uh, třech tancích. Um, um, jako asi pokud nejste vyzloženě sběratel, anebo fanoušek tady té série, tak bych uh, do toho nějak moc úplně asi nešťoural. Co je zajímavého, ten Lupus, Lupus má 12 stupňů deprese. Um, Hafen ok, takový metko všestranný, Edelweiss to stejný. Uh, nameless, taková docela OK v pohodě, pohyblivá hevina. Uh, a Vulkan, Vulkan je velmi dobře opancerovaný pomalej. S velkou alfodu uh, malým DPMkem, protože má dlouhý reload. Um, um, Asi bych šel jako od toho, tady myslím si, že není úplně moc o co stát. Uh, ne, že by ten shop tenhle týden byl jako nějak o, nějak o moc lepší, ale ukážeme si. Uh, já na svém uh, druhém účtu na Jarískovi jsem tady měl nabídku uh, za 37,5 tisíce goldů, pokud se nepletu, kde uh, byl Kyler a VK90 na P, VK5, desítkový kolektorský. Na to, tomhle účtě tu personální oferku nemám, ale pokud jí tam máte, tak uh, desítkový VK s uh, jakoby novou osmičkou, která je poprvé za goldy, poprvé ne v bedničkách, asi OK. Na desítkový VK najdete content. Na Kylera content na mém kanále nenajdete, protože jsem ho až do nedávna k němu neměl přístup, neměl jsem ho na kontributorském účtu, už ano. Takže pravděpodobně bych s ním mohl udělat třeba nějaký stream, třeba hodinku gameplay s Kylerem. Jenom ať s tím tankem tady je nějaký materiál na kanále. Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli třeba takovýhle streamec. Když už mluvíme o tom Kylerovi, 15 000 goldů, ten stroj je v podstatě E-75 TS Právě má léve dělo uh, levé věž, tak, tak, léve věž um, Je to fakt hodně podobný 75 ts já jsem nikdy nějak neskoumal nějaký zásadní rozdíl mezi nimi uh, Co si pamatuju, pokud se nepletu, tak Kyler má 8 stupňů deprese E-75 TS 10 To ts má jako nesmyslnou depresi A uh, co se podobností týče 40, uh, maximálka 15 couvání na to, jak chce velký, těžký, asi docela v pohodě pohyblivost, co se toho dělat týče, um, tak je to... Uh, hmm, já teď přemýšlím, jestli E75 TS nemá 310 alfu, jako King Tiger. Každopádně tohle má 350, uh, 450 hečka, docela pěkná pene, a uh, dlouhý reload, slabý DPM, uh, ale to dělo podoměřeně přesně. Um, já si myslím, že by to nemusel být úplně špatný tank, ale za 15 000 goldů je docela drahý. Pak je tady si samozřejmě varianta ho koupit v base bundlu, za levnic, je jenom čistě tank a stání a nic jinýho. Za 12 500 goldů to, mm, to si asi zvažte sami, jestli potřebujete do garáže nějakou asi neúplně špatnou osmičku prémiovou hevinu. Uh, takže tak, takže to bychom měli i Kylera. Máme tady logboxy, respektive klíček logboxu, který se vám stakují ve skladišti hraním. Já je tady nemám, protože na tomhle už tě nehraju. Měl jsem tohle video natočit na Jarízkovi, nevadí. Ale stakují se vám tady bedničky, z kterých padá... To asi teď nejsem jistý, já se prostě tu podívám do novinek Super Conqueror. A Super Conqueror a pak ještě nějaký, nějaký další a tanky Super Kongo, z nich padá Emil, BZO, LTčko, Štejr. takže docela relativně zajímavý tanky, Super Kongo, naprosto famózní tank, Emil je taky hodně v pohodě. Tohle je takový, že mm, ne úplně špatn, ale neúplně úplně extra. LT je skvělý, 4 taky jako zajímavý. A, takže bedničky, které se vám takují, ale vy na otevření potřebujete koupit klíče. Takže tady můžete koupit klíče. A, o tancích jsem teďka pár slov promluvil. Opět taková ta klasická tier 3 offerka, kdy máte za levný peníz relativně nějaký trojkový kolektor který potom můžete následně prodat za třeba 1500 goldů, něco takového. Já ho v garáži mám, takže ho teoreticky můžu prodat ještě rychle k tomu balíčku. Zase klasický booster nějaký prémko, nějaký kamo a gross traktora prodáte za nepletu se 1500 goldů a hned to zjistíme. 12 goldů. 12 goldů v podstatě si za tři 3 doláči kopíte 12 goldů, pokud jednak tak prodáte. Ještě nějaký věci k tomu asi. Pokud vám chybí třeba 1000 goldů na nějaký Pořádný tank, tohle je asi to nejlepší, co můžete koupit. Pak je tady bundle uh, IS-2, SH a IS-2 uh, 1945. Uh, osmičková a sedmičková ruská hevina. Uh, SH -čko je docela zajímavý, mám s ním už docela hodně starý video, ale ten stroj nezaznamenal v podstatě žádný změny, minimálně co si vybavuju. Uh, long story short, OK, armor, OK, pohyblivost, máte na rusáka dobrou depresi, máte 7 stupňů, což není vůbec špatný, a což trošičku neguje tu nevýhodu, pokud hrajete přes ridge line, že máte věž vzadu. A dá se s tím strojem sidescrapovat, celkově je to docela zajímavý stroj, a je 2 SH, prostě klasický ISK. Jenom s trošičku jinak vylitou tadyhle přední, při, přední částí. jinak v podstatě ty tanky jsou identické. Uh, k obou tankům, 10 pětinásobků, na oba tanky legendárka, nějaký Avatar, 8000 goldů za tenhle ten bundle, asi poměrce na výkon není úplně špatný, asi to není úplně špatný bundle, bych řekl. Uh, o Kylerovi jsem mluvil, jinak tady ten, ten balíček za 15000 goldů, uh, ještě tam máte 3 uh, mystery boxy, kámo, Avatar, uh, klasika. Za 5500 goldů tady máme KV-5, um, KV-5, myslím, si, že to všichni známe, velmi dobrý pancíř, velmi slabá pohyblivost a možná z dvou děl, jedno dílo s relativně pěkným DPM, -kem, druhý dílo bez DPM, ale s depresí a híta mají jako goldama a APCRka mají jako základní municí. A ten stroj má velmi dobrý armor, e, i devítky mají kolikrát třeba problém s tím strojem. Ale když potkáte hráče, který ví, už po kv pár let potkává, tak nebudete mít zase takový armor. Ale máte velmi dobrý armor. Um, 5,5 tisíce goldů za tank, půl kreditů kreditu, kámo, 25 násobku, to není vůbec špatný. A poměrce na výkon to taky není špatný bundle. Peníčky na G-Sora, to skipneme. Licence, to skipneme. A, tady o tom jsme se bavili už minulý týden, že jenom velmi v rychlosti. Akci X a E2, tady ten bundle bych bral. Badgera bych taky bral. A máme tady, máme tady balíčky na kredity, protože VGčko to udělalo fikaně. VGčko vydalo ranky na desítky. A já si myslím, že průměrná, že, že teďka průměrný číslo jako kreditů na evropském nebo celkově jako na všech serverech je o x desítek procent níž, protože minimálně třeba na Mixeru Discordu strašně moc lidí utopilo desítky a desítky miliony kreditů na rancích na desítkách, takže máte tady ultra výhodnou nabídku za 15 000 goldů, což je prodejnice na dvou desítkových kolektorů. Si můžete tady krásně koupit 10 milionů kreditů, který utratíte za 20 nebo 10 týrů nebo ranků tady. Je tak. Uh, asi se nemusím nějak vyjadřovat k tady těm balíčkům. Uh, Totální absurdita. Prosím vás, nekupujte to. OK. Uh, opět zase nějaký balíčky za Goldy, se zdrojema Premkama, Boostrama, to si můžete prolet sami. Tady balíčky s Goldama, má pětinásobka, a pětinásobkama, dokonce jsou tady i nějaké kredity. Můžete se taky na to opět podívat. Tady uh, k tomu mám jako nic neřeknu. To nevím, jako, jaký zdroje zrovna potřebujete, že ano. A pak jsou tady balíčky s goldama, nebo respektive k těm balíčkům s goldama, Doteď tam byly ty dvojnásobné balíčky, že vlastně máte jedna plus jednu plus jednou tu hodnotu toho, tý původní ceny zdarma, což je megaworf a Tady ty 1 plus 1 goldy jsou ještě na VG stránce v shopu, je tam když tak určitě můžete nakupovat, když tak doporučuji kupovat na oficiální webové stránce v Blitzka, kde máte už online shop a máte tam výhodnější, levnější bundly, tak tam doporučuji nakupovat. A ke Goldum tady máte mystery boxy, takže poměr cena výkon může být skvělý, může být taky prostě normální a jsou to bedny já bych nějak do těch beden zbytečně jako nešel. Sám si někdy zahřeším, ale ne, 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 není to dobrý. Gamble není dobrý. Tak, každý týden, ok, dobře, tuhle animaci jsem nikdy neviděl. Zajímavý. Co bude dít. Wow. Zkonvertováno, paráda. Tak teď už víme jak se konvertuje, děkujeme hro. Jako každý den otevřeme tady ty denní bedničky. No a tady už v podstatě jenom všechno o čem jsem mluvil. Bedny, bedny a klíče na bedny. Uh, takže to si můžete zase čeknout nějak sami. Pokud uh, potřebujete utojit, uh, ukojit svoji gamble tohu. Takže tak, a, takže tohle by byl hashtag shop za tady ten týden. Můžete mi do komentářů napsat, co je třeba podle, uh, z vá, uh, podle vás nejzajímavější teďka v shopu, nebo co jste třeba koupili. No a mě nezbývá už nic jiného, než že vám poděkuji za to, že jste koukli tady to videjko. Uh, nezapomeňte hodit like, us, pokud se vám video líbilo. Nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a my se vidíme pravděpodobně třeba zítra u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.